Tak, teď si na maxu sílu. Do prdele se mu dá ještě něco do životu. I když no stejně, bedovky ho sně instakill, než ní hodí dolů, takže to je celkem jedno. Tak. Hele, jsme u bonfireu, budeme muset... Včera mám udělat tu questlinku se Solérem, mám ho zachránit. Budeme ho muset tady natáhnout do lávy, pak jít k Pardonerovi. A potom přijít zpátky do toho tunelu a zabít ty brouky a on tam bude sedět a nebude infikovaný, že jo? Říkám to správně. Pokud to nezměnili, tak by to mělo furt vyjít. Why? Why? Why are we still here? After all this searching, I still cannot find it. Ani po všem tadyhle s tom hledání. Furt to nemůžu najít. Kde je můj heroin? Why? Why? After all this searching, I still cannot find it. Si Solér nemůže najít svoje vlastní slunce, to je nejsmutnější příběhová linka v Dark Souls. A... Já ho potřebuji hitnout a nahnat do té lávy, protože jinak ho nezachráním. Občas prostě musíte zranit svoje bližní, abyste je zachránili. Co prdele? Hlavně nesmí umřít v té lávě, ale to by se nemělo stát, on to přežije. Ono to za chvíli přestane bavit sprintovat za mnou. Teda aspoň doufám. Ježiši, proč je tady kapra démon? Doufám. Aui, aui, aui! Běž, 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 běž! Začal seslat Poison Cloud na bránu. Já vím, já nemám Poison Cloud. Já to dělám tadyhle s tím způsobem. Hej, kde jsou ty obrovský černý svině? Oni je úplně odstranili? V tomhle modu, nebo je dali někam? Kde mě víc vyzmrděj? Action is coming! To ale budeš muset hrát trojku, to není ten z jedničky. Kurva. Moment, nevidím řetěz. Co to slyším za dupání, že by to byli oni? Ne, to je jenom kapra démon, dobré. Aha, ne, on je tady Taurus Demon. Tady dole byl vždycky bonfire, ale vsadím se, že tenhle zrovna přemístili, protože to je jeden z takových těch, který jsou schovaný. A jako asi bych je radši viděl někde jinde, někde tamhle nahoře, abych nemusel furt tadyhle slíst přes tu kládu. Aha, ne, oni ho tady nechali, lol. To jsou trotlové. No tak s tímhle bonfirem už se běží rovnou až na tu, že jo? Neříkal si, že se štítem Raven Plebs? Tyve, já ho mám jenom v ruce, tyhle, protože jsem nechtěl na takovou ránu Solérovi. Jinak ho samozřejmě nepoužívám, to snad může chat dosvědčit, že jo? Škopík si jík za 50 korun. Budu muset zahrát Dark Souls 3. Na ní nevyšel mod, takovejhle, který by přeházoval všechno. Pak bych si jí samozřejmě hnedka zahrál. Idiot. Vidíte, jak krásně světlá je tadyhle ta část, že? Tyve, mnohem lepší. Mnohem lepší krček po pastilce. 10 z 10. Co to kurva? Už tady jen tak sedí Knight. Já jsem píča. Haha.
Nevím jako, co, proč tady jen tak seděl a proč na mě neutočil, ale nešlo s ním mluvit, tak jsem ho zabil. Aha, ono jich je tady víc, tyjo, koukám. Oni určitě vstanou, ale jenom když triggernete nějaký event. Tyhle tady koukám, že ty je nemáky dobře přemístili. To si děláš píču, ne? Prostě se mi nezamlouvá úplně. Nejsem si jistý, jestli jsem spokojený s tadyhle s tím modem. Tohle je teda ale slušná píčovina. Kurva, už to začíná, vole, už začínáme ripovat. A to ještě, jestli půjdu sejmout toho obrovského černého strážce na tom mostu. To teprve bude problém, protože... ten mě vždycky, ale vždycky vymrde. A já nevím, proč se ta hra bugnula a dává mi 20 000 soulů po každý, co se spawnu u bonfireu, či ne? Přísahám bohu, to jsem tam nedal já. To jsem nenačítoval. B-O-N-F-I-R-E-L-I-T. Pane Jole, díky za 20 měsíců. Budu pokračovat s resubama, i když ses odhalil, to je dobře. Toho si vážím. Je prostě, podle mě, dělat charitu na hnusný lidi je záslužná činnost. Floralis, díky za 50 korun, děkuji. Kamo, co to je? Děláš píču, ne? Já to ani tady neproběhnu. Mně se nelíbí tahle sta lokace. Mně se nelíbí, jak změnili tadyhle tu lokaci. A tady jsou černý, tady jsou normálně ty rukavice černýho rytíře. Pojď, to proběhnu. Píchám na to tady. Dobrý. OK, to nebylo dobrý. Co? A jako jak mě tady vest? Tohleto mě nemělo hitnout. Tohleto mě prostě nemělo hitnout. Kámo, já nejsem vůbec ve formě, ty vole, na to, abych zabil Bed of Chaos na první pokus. Já nemůžu za to, že tady jsou všichni jenemáci černý, čere? To neznamená, že budete hnedka ty vole spamovat. Come on, bro. Okej. Okay. Kdyby tady ještě, kdybych si dal teďko... Landu jako podkres, tak to je něco jiného potom. Ty jsi ale... A? Okej. Okay. Stačí ho obejít zprava. Dobrý. Asi už nemám horečku. Jo no. Kolik hitů dám tadyhle z toho? Pana Mr. Suck. To jsou ty, tady vysavač z Teletubbiesu. Nebudu si dávat Mad Monk, čere, přestaňte podporovat moji závislost na kofeinu. Co to je za hity? Kamo, tohle je taková pičovina. To je kretén, on myslel, že mě může hitnout, když zapaluju bonfire. Ale jebejte se tady klidně, ale ne, když jsem tady já u toho bonfire, jo? Díky. Dobrý, ty vole, zajímavý umístění bonfireu. Já teďko půjdu překročit ten most. Takže to je moje oblíbená část každého Dark Souls průchodu. Schválně si tam nechali tu čupku. Je tam? Já ho nevidím. Jo, jasně, že tam je kokot vyjebaný. Oni změnějí ty easy enemáky, ale ty největší píču se.
těch nejdebilnějších místech, tam prostě spolehlivě nechaj. Podívejte se, jak tam číháme. Připravený. Mě totálně rozpíchat. No, tak nenávidím tadyhle z toho zmrda. On mě vždycky buď schodí, nebo instakilne. Okej, dobře, dobře. Jste Giuliano Bridge, no. Tady se bude umírat. Včera jste připravený nakrmit psy? Protože já rozhodně jo, tadyhle z toho kokota. On jakoby vy mu dáte stagger, ale nevím po kolika úderech to je, myslím, že asi po třech. Tyve, mě nebudou stačit flašky na to, abych zahitoval dostatečně tady z toho kokota. Jdi do píči. Dost, kamaráde. Tohle to není hezký. Další 20k zdarma, aspoň že tak. Ty vole, jaký hit. Já mám jenom 5 flašek teďko u tadyhle z toho bonfireu, to budu muset kindlnout. Já nevím, tady je tenhle vocas zasranej, tyhle teď mě pokaždý vymrdá na tom mostu. Jako prostě, jak mám tohle rollnout do píči? Já to rollnu a stejně dostanu hit na druhé straně. Jo, 5 rána pak dostane stagger, což... Je o dost víc, než kolik stihnu dát, předtím než mě rozfláká. Stejně, vždycky hit. Okej, ještě mám humanitu. Mám jí dost. Jenom nedostat bleskem a jsme v pohodě. Prosím, si žerí rychle. Díky. Inhuman reactions. Úplně super, úplně mega brzkej roll, ale neuvěřitelně brzkej. Se vždycky fláká, než s tím jebne, s tou holí. Pičha. Vidím tady z toho enemáka. Abychom mohl jenom proběhnout. Abychom mohl prostě jenom proběhnout a úplně na něj srát, ale... To by nebyla taková zábava, že jo? To by pak nebyl ten dobrý content. Dobré. Oh yes. Reversík za 3 měsíce, děkuji pane, děkuji. Jole, dík za 500 bitů, všichni nemáci jsou afrického původu, ty vypadáš jako člen KKK. No jo, ale já jsem v červený, já jsem lídr. Florelis, dík za 50 korun, děkuji. Dobrý, je to doma, tak teď to jdu odevřít, Soler už tam bude na mě určitě čekat. Teda myslím, ne hovno, já ještě nemám odpustek. Ne, můžu zabít tu čupku a pak až teprve dojít pro odpustek, nebo obráceně, já teď nevím, jak ono to je. No, to je asi jedno.
pojď sem. Tak, Sunlight Maggot. Dobrý, cesta je volná. Musíme dojít pro odpustek, aby Solaire se spawnul tady. A tím pádem je zachráněný a bude potom Ugvina, že jo. Tyve, jsem línej běžet přes celý ten most, kámo, pro od čeho mám Homeward Bony. Rychlej návrat, easy. Můžete pustit plebs mimochodem, hej, herdině vyhejtil na streamu, což je zase udělala ta kunda malá. Já aspoň nepoužívám jeho jméno jako clickbait u videí. Kde máš webku? Myslíš masku? Webku tady mám celou dobu, by the way. Ještě bych si měl vzít ty vole jináčí prsten, protože tenhle ten už nepotřebuji, už nepoběžím přes lávu. Kirku, moment, moment, Kirku, dej mi vteřinku. Dobrý, můžem. Tohle má nějaký poškození, ten parkant. Naštěstí já taky, ale. Tenhle řetěz se mi zdá v pořádku, tudíž otevřu bednu. OK, jdeme asi na tu, jdeme na Bed of Chaos, u který to poseru jako celkem jednoznačně. Tam asi není ani jináčí možnost. Tak, reverse, díky za ty tři. A David právě hodil novýho saba, díky moc Davide za novýho, děkuju. OK, hele, čere, jo. Bed of Chaos. Musím to dát na druhý pokus. Abych dostal 666. A je, zase jedu pomalu. Což je způsobeno 60 FPS. Jak všichni víme. Co to kurva? Co se to tady děje? Proč tady jsou Silver Knighty? Nebo Black Knighty, nebo nějaký Knighty? Momentíček, proč leží Bed of Chaos jen tak tady a nepropadá se podlaha? Oni překopali úplně celý ten boss fight. To je ten upgrade toho loru a upgrade celého toho boss fightu zároveň, že jo? Jo. Jo, takže tady místo propadliny je takhle oheň, který chrání ten nádor. Už tady jsou tyhle ty kundy, které nejdou zabít asi, nebo nevím. A ne, dobrý jdou, akorát nemají viditelný životy. Ručičky safe furt dělají bordel. Zajímavý. Jako tenhle boss rozhodně potřeboval nějaký rework, protože tenhle tohle je jeden z těch debilních bossů v Dark Souls jedničce, který jako prostě ten skok a to skazování, to je fakt taková kokotina. A pak toho bosse dáte vlastně na one hit. Druhý pokus. Druhý pokus se říkalo. Já musím zůstat to, musím zůstat, když to začne hořet, tak musím zdrhnout, protože to dává instakill ten oheň, jako kdybych svítnul. Pa,
Tak, rytíři, perte se tam za mě zatím. A jdu mlátit to démoní mimino, ok? Zabij toho průhledného zmrda, ten hází ty ohnivý koule. Ohnivý koule mi nevadí, mě vadí, když tady začne hořet ta podlaha u tadyhle z toho mimina, že jo? U tady, u Bed of Chaos, protože... To ti potom dá instakill. A já myslím... Já myslím, že to dělá ta svině. To nedělá žádnej ten caster. Úplně nový boss fight, tady jsou všechny pravidla. Dinačí. Já jsem nevěděl, jestli jsem healnul přímo před ním, abych nedostal přes píču. Místo toho, ty vole, dostanu přes píču, když se snažím utíct. Jajajajajaj. Ryb 666, o oh, kurva, já jsem právě přišel o 6... Do prdele, já právě přišel o 666. Ale tenhle boss je reworknutej, baby rage. Halo, pane tvůrce modu. Tenhle boss dostal rework. S těma ohnivejma sračkama. A jdu zmátit ty dva parchanty, co mě tady jebou. Ať mám trošku klidu. Vole, ale jako teďko ten boss je... Docela cool, musím říct, protože dostávám přes píču. Což není cool, ale líbí se mi, jakým způsobem dostávám. On se bejtnul tam na toho rytíře, ve. Are you sure about that? O, plyn už si číst trouby ven. Kdo to udělal? To mrtvý? Dobré. Action is coming. Better luck next time. A grip. Kurva. Můžu aspoň furt zalíst dovnitř, až tam je... Musím tam nic není. Ne, hovno, bonfire se tady spawnuje potom. No, ale ten tady teď nemusí být logicky. Jo, on se spawne tady, aha. Interesting. 184k soulů. Tak to si boostneme sílu, kdo potřebuje extra životy.
Tak. No, máme 4 Lord Souly, takže bych teďko mohl jít a dohrát tu hru, ale... To by bylo moc jednoduchý, že jo?